Ahoj, vítám vás u 7. dílu pořadu EA Sports TV. Jak jsem slíbil v minulém díle, konečně se podíváme na FIFA 13. Vývojáři celý rok nepracovali na hratelnosti, nýbrž vytvářeli i nové herní módy. Jeden z nich se jmenuje Skill Games. O co v něm jde, se právě dozvíte. FIFA 13 vám dá možnost vyzkoušet si a zlepšovat se v základních herních činnostech jako střelba, dribbling, nahrávky a ještě za to budete odměněni. V novém módu Skill Games totiž budete v 32 dovednostních minihrách vylepšovat své dovednosti. Jednotlivé disciplíny jsou různorodé, každá bude mít 3 druhy obtížnosti. Jsou mezi nimi například klasické bago, penalty, střelba na terč, sestřelování krabic při volných přímých kopech či centry na přesnost. Jedna z miniher vás naučí také velmi složité manuální nahrávky. Za každé úspěšné cvičení dostanete zkušenostní body do EA Sports Football Clubu. Skill Games v podstatě simulují reální fotbalový trénink. Všichni hráči určitě využívají po střelných golech oslavy. Jejich použití je velmi jednoduché, ovšem implementace do hry je už složitější. Pojďme se podívat, jak vypadá takové odpoledne v Motion Tracking Centru. V Motion Tracking Centru se však nenahrávají jen oslavy hráčů jako například ta Balotelliho. Fotbalisté, kteří jsou do studia pozváni, simulují reálné pohyby hráčů na hřišti. Začínají klasickým výkusem a pokračují až k různým parádičkám. Nahrávají se však i situace jako například příprava balónu k rozehrání rohového kopu či specifické pohyby při defenzivní činnosti, ať už couvání při vracení nebo výskok hráčů ve zdi při volném přímém kopu. Ještě než skončíme, rád vás pozvu na náš YouTube kanál, kde najdete nejnovější videa od EA. Na naší facebookové stránce zase najdete nejaktuálnější informace od EA Sports. Mějte se fajn, ahoj!